pokračování. Part 2. To je moje pití. Vole. Saša mi vypila pití. Nevypila. Vypila. Ty vole. Fuj. Nekočička. Víš, co to je? Už bude noc. Ne. Nebude. Já. Chceš něco říct? Pojď se. Na minutku, já tě nastřelím. Co je? Já střeliště. Okay. A já uteču. Já mám úplně štěstí. Máš jet na 15 vteřin. Ne, teďka mám 8. Abych naproti monstru. To je jedno, když bude noc a tam budou zombie, to je úplně jedno. Na to vyprdni. Nekoč, tam stojí tajný chod pro nás. To je můj pokoj. Ne. To je tvůj pokoj? Ne. To je můj pokoj. To je nikoho. Tak to je úplně tajný, chápeš? Takže já musím jít furt kopat. A navíc dejte like, odběr, zvoneček, že tady zabiju Símu. Jedem. Cože, co jsi to říkal? Símu zabiju jedem. Spíš já tě zabiju. Dám na životy. Tak dělej, dávaj to na životy. A je trefím. Tak jo, dáme boj. Dáme boj. Tak jo, počkej, ne? To nesmíš lukat. A nebo tak jo, tak jo. Tak jo, okej. Ale počkej. Jsem učita. Máš to? Počkej. Fuj. Ale nestřílej, až to budu mít. Simono! Já jsem nevěděla. Počkej. Počkej. Haha. Já jsem debil. Já jsem debil. A je to na životy? Teď se odpojíme. A půjdeme na nový server. Tak jo. Ne, nech to. Ukončím to. Ne.